číslo 9049 linky S8 do Bratce České dráhy do stanice Obrané nad Vltavou a čet prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1145 linky R21 do Bratce Arriva ze stanice Turnov s příjezdem ve 12 hodin 32 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1145 linky R21 do Bratce Arriva ze stanice Turnov příjezdem ve 12 hodin 32 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak Eurocity číslo 173 linky S3 do Bratce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nugati Pályaudvár s odjezdem ve 13 hodin 45 minut přijede nástupišti číslo 4. The Eurocity train number 173 service EX5 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica and Budapešť Nugati Pályaudvár. Departing at 13:45 will arrive at platform number 4. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 116, linky S1 do Bratce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 13 hodin 51 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please! Delay announcement. The Eurocity train number 116 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 13:51 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 173 linky S3 do Bratce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nugati Pályaudvár s odjezdem ve 13 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 3. The Eurocity train number 173 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice and Budapešť Nugati Pályaudvár. Departing at 13:45 will depart from platform number 3.